Vítám vás na druhé přednášce z cyklu přednášek, které Městská galerie mi připravila jako součást výstavy Příběh kostela a kašny. Je to výstava věnovaná dvěma zajímavým osobnostem nedávné minulosti, architektu Josefu Cážemu, jabloneckému rodákovi a sochaři Franci Metznerovi. Je to výstava zaměřená na jejich spolupráci a jak víte, tak vlastně výsledek jejich spolupráce se dotýká také Jablonce. Je to právě spojení Cašeho nového římskokatolického kostela a Metznerovi kašny. To téma v poslední době v Jablonci docela rezonuje, je kolem toho debata, diskuze a ta diskuze, myslím si, často trošku sklouzává do takové až příliš citové a osobní roviny a tak jsme se v galerii rozhodli připravit nejenom výstavu, ale k této výstavě také přednáškový cyklus a pozvat na ně odborníky, kteří mají od toho tématu jaksi odstup, nadhled, kteří se tomu tématu dlouhodobě věnují. Mnozí jste tady možná byli na první přednášce, která byla někdy před týdnem. Přednášel pan architekt Zdeněk Lukeš, náš přední historik architektury, který se zaměřil na právě spolupráci Cážeho a Metznera, abychom si uvědomili, jak významné to byly osobnosti a jak cenné stavby společně vlastně vytvořili v Praze a na jiných místech. Naším dnešním hostem je historik pan docent Zdeněk Hojda, kterého u nás vítám tímto. A pan docent už před dlouhou řádkou let, je to vlastně 20 let, kdy napsal takovou, dá se říct, velice úspěšnou a průkopnickou knihu Pomníky a zapomníky, v které vlastně pojednávalo historii vzniku významných památníků v Čechách a jednu kapitolu také věnoval některým památníkům a pomníkům v českém pohraničí a mezi nimi i té jablonecké kašně. Takže po dlouhé době se k tomuto tématu vracíme a bude tedy vám přednášet nejenom o historii té jablonecké kašny, ale také zejména o literární inspiraci, na základě které Franz Metzner v tom roce někdy 1903-4 vlastně tu kašnu začal tvořit. Takže příjemný podvečer a já už předám slovo panu docentovi. Já mnohokrát děkuju za uvedení, přeji ještě jednou dobrý večer. Ta moje přednáška se bude pohybovat mezi několika obory na hranicích mezi historií, dějinami umění a dějinami literatury, dá se říct. Ohlášená je jako Nibelungovský epos a jeho výtvarné stvárnění, takže nebude to především o těch pomnících, i když pochopitelně o těch také bude řeč, ale bude to spíše o tom, jaké místo zaujímá tady ten hlavní hrdina z jablonecké kašny v Nibelungovském eposu, v jakém kontextu tam vystupuje, abychom měli trochu více jasno v tom, proč vlastně se v Jablonci ocitl, jak ta postava Rüdigera von Bechelaren byla vnímána v té době, kdy ta kašna vznikla a samozřejmě, jak vůbec se dostal ten Nibelungovský epos na světlo, jak vstoupil do historického povědomí,
především německého, ale jsou tam i některé vazby na české prostředí, kde samozřejmě také se o něm vědělo. Čili je ta přednáška opravdu spíše tedy uvedením do celého toho světa mytologického, nibelungovského, ze kterého vzešla i tato socha pro jabloneckou kašnu. Každý národ má mít svou epopej. To řekl Johann Wolfgang Goethe a tím vlastně předešel rozšířenému mínění romantiků, odchovaných třeba slavným skotským Ossianovým zpěvem, který se ovšem posléze ukázal jako falzum, jako soudobé falzum, stejně jako později u nás třeba rukopisy Králové dvorský a Zelenohorský. Nicméně všechny tyto případy svědčí o tom, že na počátku 19. století, v době nastupujícího romantismu, ta potřeba mít a najít si svou národní epopej byla velice silná. Jak na tom byli tedy Němci se svojí písní o Nibelunzích? To rozšířené mínění romantiků, o které jsem mluvil, samozřejmě se nevyhnulo ani Německu a tak byla objevena píseň o Nibelunzích, která je sice památkou pravou, na rozdíl od toho zmíněného Ossianova zpěvu a rukopisu Králové dvorského třeba. Nicméně, ačkoliv je památkou pravou, tak k tomu, aby se s ní národ německý nějakým způsobem identifikoval, se zdála na první pohled památkou nepříliš vhodnou. Můžeme se zeptat, mohl se stát zpěv o velké pomstě Krimhildy a o vyvraždění kmene Burgundů? Tady jenom poznámka terminologická, Nibelungové, či v původní skandinávské verzi Niflungové, byly dle nejednoznačných výkladů, ono nic není v tomto případě úplně jednoznačné, buď vládnoucí dynastií kmene Burgundů, a nebo možná i jeho mytologickým synonymem, jiným jménem pro ten kmen. A zase, když slyšíte o kmeni Burgundů, tak vás napadne samozřejmě francouzské Burgundsko, nicméně Burgundové byli teda jedním z germánských kmenů. Ale mohl se tedy tento zpěv o velkém hrdinství a velké pomstě stát nějakou oporou národního sebevědomí? Vždyť to byl text velice problematický, nejen svým apokalyptickým koncem, ale i svou slohovou nejednotností. Byl to jakýsi slepenec, ve kterém se mísí příběhy pohádkové o Siegfriedovi Sigurdovi, který zabije draka, příběh o valkýře Brunhildě či Brynhildě v království věčného ledu. A k těmto pohádkám jsou tam přilepeny skutečné historické události nebo jejich ohlasy z doby stěhování národů, porážka Burgundů v boji s hunským králem Attilou, který se nazývá Ecel v té písni. Mísí se tam svět starogermánský se světem staroseverským, vikinským a navíc celý ten příběh, který je tedy datován alespoň těmi záchytnými body, které máme, tedy právě víme, kdy Hunové
procházeli při svém tažení Evropou, to je v 5. století, tak vlastně ta píseň vznikla velice dlouho poté, někdy okolo roku 1200. Je to středohorno-německý epos, jak praví slovník, složený samozřejmě neznámým básníkem někde v Podunají, který celý ten příběh posunul v duchu středověké epiky do roviny hrdinského šanzonu, jaksi ve dvorsko-aristokratickém stylu. Takže těch problémů je tam opravdu celá řada. Navíc to byl příběh dokonale zapomenutý, jenž musel být nejen znovu objeven, ale pochopitelně také přeložen do novoněmčiny. A přesto došla renesance Nibelungů tak daleko, že byli nakonec v té interpretaci, kterou jim dalo 19. a první polovina 20. století, chápáni jako příběh Němců, a uplatnili se v novodobé propagandě nacionální, německo-imperiální i samozřejmě v různých extrémních hnutích. Mnoha způsoby byl ten epos tedy použit a zneužit. Abychom pochopili, jak k tomuhle tomu v uvozovkách zázraku došlo, je třeba si jednak říct teda alespoň velmi stručně obsah toho eposu a jednak si rekapitulovat dějiny té jeho interpretace ve vědomí moderního německého národa. Tak jenom úplně nejstručněji ten obsah hrdina Siegfried, který je leníkem burgundských králů a uchází se o krásnou Kriemhildu, sestru těch burgundských králů, je, co by leník, tedy krále Guntera, poslán na daleký sever, na Island, do země ledu, aby tam získal pro Guntera tu ledovou královnu Brunhildu. Siegfriedovi nebo Sigurdovi, to jméno má samozřejmě buď tu staronorskou podobu nebo tu německou, se to podaří, Brunhildu přivede na ten burgundský dvůr, který je tedy situován někam do středního Poríní, takovým centrem toho nibelungovského mýtu je město Worms na Rýně. No a on tedy musí tu Brunhildu v tom eposu nejdříve jakoby skrotit. Brunhilda mu podlehne, on to dělá jaksi v zájmu tedy toho burgundského krále, ale nicméně způsobí tím, že mezi oběma ženami Brunhildou a Siegfriedovou nastávající Kriemhildou vypukne spor dvou králové, tedy a nakonec tedy spor o prvenství tedy v Siegfriedově loži a nakonec vyústí celý tento spor. Brunhilda se urazí, když zjistí, jak se věci měly a nechá Siegfrieda zabít. Následuje výjev, který tady mnohokrát uvidíme v tom výtvarném umění, Kriemhildina žaloba. Kriemhilda označí Siegfriedovi vrahy, no a rozhodne se pomstit. Dalším motivem jsou tedy ti Hunové a jejich král Ecel, čili Attila, kteří sídlí tedy někde v Panonii, samozřejmě někde v té uherské kotlině. Král Ecel se začne o Kriemhildu ucházet, tam mu přislíbí manželství, odchází do Uher, tedy odchází na východ, aby se stala Attilovou manželkou. No a za nějaký čas pozve své burgundské bratry na tu svatební hostinu a oni tedy zase procházejí podél Dunaje,
to je důležité právě z hlediska té postavy Rüdigerovy, o které se potom zmíním podrobněji. Procházejí tím Podunajím, takže ten Nibelungovský epos má takzvanou rakouskou část, kde tedy proběhne několik důležitých setkání. No a nakonec tedy přicházejí do toho sídla Attilova, kde tedy mezi tím Kriemhilda snuje svoji pomstu, dojde k boji, při kterém jsou ti Burgundové neboli Nibelungové vyvražděni. Poslední boj, opět velmi oblíbené téma potom výtvarných umělců. Přitom ovšem zahyne i sama Kriemhilda a také Rüdiger, který je leníkem Attilovým a slíbil pomoc i Kriemhildě, takže bojuje na jejich straně. Nakonec to končí tím, že tedy všichni hrdinové jsou mrtví, nicméně Kriemhildě se tedy podařilo vykonat svou pomstu. No a to je asi tak zhruba v kostce, samozřejmě těch odboček a různých vedlejších motivů je tam celá spousta, ale tohle bylo asi nutné říct, abyste porozuměli těm jednotlivým scénám, které tady potom ve výtvarném umění se mnohokrát zopakovaly. Druhá věc, kterou si tedy musíme zrekapitulovat, je, jak právě byla tato památka objevena a jak byla postupně tedy interpretována až k tomu momentu, kdy se tedy stala tou oporou jaksi německého národního vědomí. Jak jsem už naznačil, v roce 1755, když byl rukopis Písně o Nibelunzích nalezen v knihovně hradu Hohenems, to je ve Vorarlbersku, našel ho tam lékař Jakob Hermann Oberreit. Nezdálo se tehdy v té polovině 18. století, že byla objevena památka, která se stane podkladem pro budoucí národní mýtus. Jenže v následujícím století, 19. století historismu, které pro každou vizi budoucnosti a pro každou filozofii pokroku potřebovalo nějaký dějinný vítr v zádech, onom tak mýtotvorném 19. století, ukázalo se tedy záhy, že rukopis byl nalezen právě včas, právě ve správnou dobu. Švýcarský spisovatel Johann Jakob Bodmer se zmocnil Oberreitova nálezu a už v roce 1757 vydal část eposu pod názvem Kriemhildina žaloba. O 25 let později vydal pak úplný text jistý Christoph Heinrich Müller a recenzent jeho vydání a jeho jmenovec Johannes Müller poprvé srovnal tuto skladbu s Iliadou. Vyjádřil se o ní, že je to německá Ilias. Ovšem toto srovnání ještě vyznělo ve prospěch Homérův. On zároveň říká, ten Müller, že je to tedy německá Ilias, ale že samozřejmě tedy úrovně té Iliady zdaleka nedosahuje. Rozpačitá byla tehdy i reakce vůdčích německých intelektuálů, kteří k té písni přistupovali z hlediska klasické estetiky. O Goethem, kterého jsem citoval na začátku, je známo, že si svůj exemplář Müllerova vydání ani nerozřezal. To znamená, že to nečetl. Johann Gottfried Herder se vyjádřil, že mu pro středohorno-německé časopisy chybí čas i chuť a ještě o generaci mladší filozof Hegel byl už v době tedy frenetického obdivu pro epos toho mínění, že látka nemá vůbec předpoklady k tomu, aby se stala epopejí Němců. Říká Hegel, co mají Burgundové a Etzel společného s Němci 19. století. Vždyť i bez učenosti cítíme se v básních Homérových více doma.
tvrdil ve svých přednáškách o estetice ve 20. letech 19. století. V tomto názoru ho ovšem v té době už nepodporovala většina mladých a možná ani většina německého publika. V té době totiž epos o Nibelunzích definitivně prorazil. Je to doba německých osvobozovacích válek, takzvaných proti napoleonské armádě, doba, kterou počíná jakési německé národní obrození, tedy v tom druhém desetiletí 19. století. Situaci ohrožení a semknutosti sformulovala mladá romantická generace národní program a současně dozrála i nová romantická estetika, která dovedla ocenit i středověké umění. Známý romantický spisovatel August Wilhelm Schlegel spojil ve svých berlínských literárně historických přednáškách Nibelungovský epos s dějinami všech Němců poprvé, to jak si stotožnil, a v roce 1807 vyšel pak první novoněmecký překlad. Patrioticky naladěné dámy z lepší společnosti odkládaly francouzské romány a nadchly se pro středověké Nibelungy. Ta euforie vyvrcholila okolo roku 1812, když geograf August Zeune v Berlíně přednášel o eposu, měl prý na svých přednáškách nabité posluchárny a zapsala se mu na ně polovina všech studentů tehdejší berlínské univerzity. Pro německé dobrovolníky v poli, tedy pro ty bojovníky, kteří se zúčastnili bitvy u Lipska třeba 1813, vydal co jiné dokonce Feld- und Zeltausgabe, čili vydání pro pole a stan doslova. Polní vydání těch Nibelungů. A protože byl zároveň ředitelem Berlínského ústavu slepců, přišel dokonce s kuriózním návrhem, aby slepí mládenci z jeho ústavu, byla taková obdoba našeho o něco pozdějšího Klárova ústavu slepců, že jo, tak přišel na nápad, aby ti slepí mládenci chodili po Německu jako středověcí trubadůři a přednášeli strofy z tohoto eposu. A zmiňovaný Schlegel navrhoval, aby se dokonce stal ten epos povinnou školní četbou. Odsudek té básně, jakého se v té době neprozřetelně dopustil konzervativní dramatik August von Kotzebue, označil Brunhildu za ženského dragouna a Siegfrieda za obraz Napoleonův, tak byl obviněn z národní zrady. A možná nejenom kvůli tomuhle, ale později dokonce zavražděn jedním studentem. Nibelungové zkrátka povýšili na německé národní paládium a zároveň tak trochu změšťanštěli, což je dobře vidět na obrazu smrti. Už se neumírá pro čest, ale pro obecné lidské hodnoty, ne pro stav, ale pro národ. Krásná klasicistní smrt se proměňuje v divokou a pochmurnou smrt romantickou. Národní specifika byla hledána především v charakteru hrdinů a samozřejmě také nacházena, když se chce. Najde se všechno. Když ty ctnosti shrneme, které byly tedy v eposu spatřovány, ty národní ctnosti, byla to pohostinnost, poctivost, počestnost, věrnost, přátelství až ke smrti, velkomyslnost v boji, hrdinství, neotřesitelná stálost, obětavost pro čest a tak dále. To byly ty představy tehdejší, tedy samozřejmě národa o sobě samém. A tak byla také vytyčena hlavní výkladová linie Nibelungů. V jednání hlavních hrdinů byly nadále nacházeny staré německé ctnosti vlastní už tacitovským Germánům. Měnilo se pouze jejich pořadí, jak se do popředí vysouvají postupně různí hrdinové eposu.
s trochou zjednodušení mluví jeden německý literární historik o éře Krimhildy, éře Siegfrieda a éře Hagena. To byly jaksi ty jednotlivé hlavní postavy eposu. Krimhildino biedermajerské období se vyznačovalo zdůrazněním oddanosti a věrnosti například a tak dále. S nástupem restaurace přešla iniciativa v interpretaci eposu z romantiků zpět na učence. Novou aktuálnost získala píseň Bojem za německou jednotu. Tehdy se zrodily dva velké dramatické projekty, které dodnes jsou důležité pro zprostředkování té nibelungovské látky. Jsou to dramata, která se dodnes hrají. Byla to dramatická trilogie Christiana Friedricha Hebla, Nibelungové a samozřejmě dílo operní Wagnerův Prsten Nibelungů. Ta tragédie vídeňského dramatika Hebla vznikala od 40. let 19. století a byla ovlivněna i potlačením revoluce v roce 1848. Tam, jak si ten Hebel stotožnil ty potlačené revolucionáře s Nibelungy a ty potlačovatele z Huny s Attilovým vojskem. Drama mělo svou premiéru 1861. Ovšem daleko větší ohlas a větší popularitu, a to vlastně platí dodnes, si získal Richard Wagner, nejen proto, že ten velký epos se opernímu zpracování přímo nabízel, ale paradoxně hlavně proto, že Wagner nerespektoval ten stylově nejednotný děj Nibelungů a postavil své libreto na fabuli, která byla založena více než na té podobě písně o Nibelunzích, tak jak se zachovala v těch rukopisech. Postavil to spíše na tom přepracování, které nacházíme v severské mytologii, v Edě skandinávské, což je takový ten svod, souhrn nejrůznějších příběhů, ság a tak dále. O Sigurdovi vypráví především takzvaná Velsunga sága. Sigurd je podle ní potomkem boha Odina, jeho osud je spojen s historií zlatého pokladu, který kdysi posloužil bohům z Valhaly jako výkupné. Zlato si mezi tím přivlastnil drak Fafnir a Sigurd, který toho draka zabije, si tedy to zlato dobyde. Ovšem na tom pokladu spočívá kletba, která přináší neštěstí jeho držitelům. Sigurd se na počátku, takže to je to severské přepracování, ano, co teď vykládám. Na pokladu tedy spočívá kletba, ten Siegfried se nejprve učí kovářem u Fafnirova bratra Regina, pak uniká tedy po té, co zabije draka, no a protože se vykoupal v krvi obludy, umí řeč ptáků, to jsou ty pohádkové motivy, ptáci ho dovedou, potom pomohou mu dovést jej i k té Brynhildě, která byla zakleta v tom ledovém království do věčného spánku. Sigurd ji probudí, slíbí si s Valkýrou věrnost, pak vstoupí Sigurd tedy do světa lidí, jako majitel zlatého pokladu si získá přátelství dvou bratří z toho rodu Niflungů, tedy Nibelungů a tak dále, a tak dále. Vlastně podle tohoto scénáře se odehrává, odvíjí ta Wagnerova tetralogie. Vedle té skandinávské látky, vedle té ságy o Velsunzích se Wagner inspiroval také ještě studiem německé mytologie bratří Grimmů. A ta tetralogie vznikala tedy také od 40. let. Zlato Rýna bylo provedeno v roce 1853. Poslední Soumrak bohů byl dokomponován v roce 1874, takže tam je 20 let mezi tím. Wagner se
v podstatě vyhnul všelijakým těm světonázorovým a literárním rozporům, které Píseň o Nibelunzích obsahuje, a vlastně tu tetralogii podle toho severského převyprávění jaksi anektoval pro Němce s konečnou platností. Sjednocením Německa nastává nová etapa využívání té nibelungovské tradice, tedy po roce 1870. Všeněmecký epos, který byl dotud posilou v boji za sjednocení, určitou kompenzací chybějící státnosti, měl být nyní naplno využit jako integrující historická tradice. K integraci německého státu se totiž moc nehodila třeba státotvorná tradice Fridricha Velikého, která byla tradicí pruskou, ale nikoli v tradicí všech Němců. No a probereme-li si další pomníkové kandidáty, tak říkajíc, na německé identifikační figury, zjistíme, že Germánia byla trochu příliš abstraktní dámou štaufovské dynastii vzhledem k paralelám mezi středověkým protipapežským gibelínstvím a vilémovským kulturkampfem chyběla literární popularizace. Tam byla snad jenom ten pohádkový příběh o Barbarosovi, který se podobá naší blanické pověsti, jak je těmi vousy zarostlý v té kivhojzerské jeskyni. No a stejné slabiny měl třeba i slavný hrdina protiřímského odboje Hermann Arminius, o kterém chybí Tacitus, ale i tomu chybělo nějaké pořádné literární zpracování. Takže Nibelungové prostě vyhráli nad touto konkurencí a postupně ta jejich interpretace dostávala takový bojovnější tón. Ten Siegfried v době německo-francouzské války vlastně je tedy stotožněn s tím Němcem, který bojuje tedy vlastně s tou francouzskou Marianou. Ze škály německých vlastností jejich nositeli byly postavy eposu, byla teď akcentována hlavně věrnost a bojovnost, ta píseň se posunuje do té hrdinské roviny. Nad vchodem do německého pavilonu na světové výstavě v Paříži v roce 1900 vítala návštěvníky právě obrovská figura Siegfrieda. Poklad Nibelungů, chápaný v dobách rozdělení ještě romanticky jako symbol národa, se stává v militaristickém Německu Viléma II. Potom synonymem jednoty impéria. Vznikaly pomníky kancléře Bismarcka jako nového Siegfrieda, poslední v řetězci hrdinů německého panteonu, kterému předcházeli Hermann, právě ten protiřímský hrdina Siegfried Drakobice a Friedrich II., tak na konci tohoto řetězce teď je sám kancléř Bismarck. Na nibelungovskou věrnost se odvolával i říšský kancléř von Bülow ve svém slavném projevu o německo-rakouském spojenectví z roku 1909. Říká, četl jsem kdesi posměšná slova o našem vazalství vůči Rakousku-Uhersku. Taková slova jsou prostoduchostí. Není mezi námi boj o přednost, jako mezi oběma královnami v Písni o Nibelunzích. Ale nibelungovskou věrnost nechceme z našeho vztahu k Rakousku-Uhersku vyloučit, tu chceme oboustranně bránit. A jako se stupňující válečná propaganda nevzdala postavy Siegfrieda Recka, jenž porazí nepřátele svírající Německo ze všech stran, tak nadešel s apostrofováním věrnosti čas i pro dalšího hrdinu písně eposu Hagena, který je zase leníkem těch burgundských králů. Po vypuknutí války potom byla věrnost Nibelungů povýšena v podstatě na státní doktrínu. Podívejme se teď, jak tedy se tyhle ty všechny interpretace odrazily v ikonografii, ve výtvarném umění, ve výtvarném stvárnění, stvárňování nibelungovského eposu. Začít můžeme u... Tady máme
obrázek takzvaného snu Kriemhildina, které se zdá o mrtvém Siegfriedovi, jakési proroctví nebo vidění od švýcarského malíře konce 18. století Johanna Heinricha Füssliho. To je jinak velmi zajímavý muž, ale ten jeho nibelungovský epos tady máme, tady máme Kriemhildinu žalobu, trošku si to můžeme i zvětšit. Abyste to viděli, tak to je ten obrázek, který kdy Kriemhilda stojí nad mrtvým Siegfriedem a ukazuje na jeho vrahy. Dalším výtvarníkem, který se toho nibelungovského tématu ujal, byl Peter von Cornelius, který vytvořil svůj nibelungovský cyklus na vrcholu té první nibelungovské euforie v roce 1812. A ten cyklus tedy svého tvůrce velice proslavil. Tady máme Hagena, který se chystá vrátit ten poklad, který přináší jenom neštěstí a zmar, vrátit těm vodním najádám rýnským. To je to zlato Rýna potom, ano. Tady máme v takovém pohlednicovém tedy formátu další z těch Corneliových obrázků poslední boj v Attilově paláci. Takže to jsme na začátku 19. století. Ten Cornelius mimochodem, což jaksi byla teda klíčová postava té nazarenské německé generace romantické, tak tady máme kresbu Josefa Mánesa, jak je Petr Cornelius vítán v Praze, a když se, který samozřejmě Prahu navštívil, a tady, když se podíváte pozorně, tak tady ta ženská postava vpravo drží v ruce knihu, která má na sobě napsáno Das Nibelungenlied, takže tam je vidět, že skutečně ten Cornelius byl tady s tím stotožňován. No a potom přichází asi jenom k tomu Mánesovi teda. Mánes vůbec tedy si Cornelia nesmírně považoval a víme, že studoval Mánes v Mnichově ve 40. letech a v Mnichově potom vzniknul vůbec nejslavnější nibelungovský cyklus, ze kterého si tady teďka ukážeme pár ukázek. Nicméně ještě mezi tím vlastně máme jeden ohlas u nás v Praze, také ve 40. letech, a jsou to teda velice pozoruhodné malby Antonína Lhoty, Rudolfa Millera, tady libereckého malíře, a Adolfa Weidlicha z roku 1845, které tato trojice malířů provedla v Salmovském paláci v Panské ulici v Praze, kde máme také nástěnné malby na téma nibelungovského eposu. No a tady už tedy se dostáváme zpátky do toho Mnichova, kde tedy malíř Julius Schnorr von Karlsfeld vytvořil pro mnichovskou rezidenci, tedy královský palác, palác bavorských králů, velký nibelungovský cyklus. Takže tady zase Kriemhildina žaloba. Ještě jednou v černobílém provedení, ale v trošku lepší kvalitě.
tady potom Kriemhilde na smrt v tom závěrečném boji v Attilově paláci a ještě jednou poslední boj. Takhle je vyzdobeno celkem 5 sálů toho Mnichovského paláce. No a tady máme tedy jedno z mála vyobrazení v té etapě romantické. Se ta postava Riedigera příliš nepromítla, ale tady je teda výjimkou. Právě tady vidíme Riedigera von Bechelaren, to je ta postava vlevo v rozhovoru s králem Etzelem, tedy Attilou Hunským. Ještě jednou Šnor, poslové přinášejí zprávu o Riedigerově smrti do Bechelarenu, čili Pechlarnu. No a tady už máme další tedy českou stopu, opět Kriemhildina žaloba, jenom oproti tomu Šnorovi teda stranově obrácená. A tohle je obraz malíře Emila Laufra. Emil Laufr pocházel z dvorců na Moravě, byl to žák Rubenův ve Vídni a vystavoval často v Krasoumné jednotě na těch výročních výstavách, na těch výročních salonech. A v roce 1881 tam vystavil taky tento obraz, tedy Kriemhildina žaloba, který je dneska ve sbírkách Národní galerie a objevil se několikrát na výstavách historismu 19. století. Zajímavé je, že týž obraz se pokusil Laufr vystavit v roce 1879 už v Mnichově, kde byl tedy porotou zamítnut, což zřejmě souviselo s tím, že tady už to pojetí té scény, takové to divadelní, je trošku archaické, spíš to patří nebo patřilo té polovině století. Prostě takové to divadelní tableau vivant, takový ten živý obraz, jaký známe z historické malby 50. a 60. let. I v Čechách byl ostatně tento styl malby shledáván jako už překonaný, což dosvědčuje kritika českého výtvarného kritika Viléma Weitenwebera ve Světozoru, který píše: Nibelungové Lauferovi nejsou bez vad a zejména porcelánový tón, který více méně celým obrazem vládne, jest dojmu pravdy nemálo na újmu. Ještě daleko méně milosrdný k tomu obrazu byl Karel Purkyně, který kromě toho, že byl vynikající malíř, tak byl také právě kritikem, velmi, velmi ostrým, který napsal v kritice, to se netýká už jenom toho Lauferova obrazu, to se týká jaksi celkového charakteru těch výročních výstav, Purkyně píše: Do galerie náš v uvozovkách Rembrandt nechodí. Oživne teprve tenkrát, když se otevře každoroční výstava, je tam od zahájení, ach, tam vidí nudnou kompozici z Gudrun, zde kus ságy o Frithjofovi, zde opět Nibelungy, tady je velký slavný obraz z Düsseldorfu s králem, jenž strašně koulí očima, s několika dámami mocných kriemhildovských postav. Takže na tom jednak vidíme samozřejmě, že ten historismus už v té době platil za něco totálně překonaného a jednak je hezké, že právě teda Purkyně se dovolává Kriemhildy a Nibelungu a tak dále, protože jak si z toho je vidět, že i pro to české publikum prostě v té době to byly naprosto běžné a známé motivy. Ta germánská a severská mytologie se stala svou inflací zřejmě jakýmsi symbolem tohoto nepravdivého divadelního malování a Purkyně si na těch umělcích tohoto žánru schladil žáhu, pravděpodobně trošku i proto, že
dotýkat se podobně, tedy podobně provedených, nicméně vlasteneckých výjevů přece jenom nemohl, to si přece jenom nedovolil. Sledujeme-li další vývoj ikonografie výjevu s Krymhildinou žalobou, zjistíme, že ten Laufruf obraz byl velice konzervativní nejen v provedení, ale i v kompozici. Pořád se drží v podstatě těch mnichovských šnorových fresek. Takže je tam prostě ta napřežená ruka, která ukazuje na zachmuřeného Hagena, protože jeho rukou byl Siegfried zavražděn, i když tedy na popud Brunhildy a tak dále. Nová vlna malířské a sochařské interpretace a recepce příběhů z Nibelungů přichází pak do německého umění s generací moderny. No a tady už se vlastně dostáváme do Metznerovy doby, takže tady bych se trošičku zdržel. Samozřejmě, že Metznerem se budeme zabývat podrobněji, ale nejprve tedy krátký výčet děl, která vytyčovala to výtvarné zázemí těch Metznerových nibelungovských plastik a zároveň odpovídala tomu směru ideologizace, který byl naznačen už při shrnutí o vývoji té nibelungovské tradice. Jednu linii tvoří stále freskové cykly spjaté s kultovními místy eposu. Tady máme třeba Ferdinanda Wagnera v Pasově. Pokud jste byli v Pasově, tak víte, že tam na radnici, přímo na tom exteriéru té radnice, jsou takovéto malované cykly, takže to jsme pořád ještě v tom pohádkovém starém světě. Tady to je zase teda scéna s Krymhildou, ale nikoli teda v tomto případě Krymhildina žaloba, ale jedná se o loď, na které připlouvá po Dunaji Krymhilda, která pluje tedy za svým manželem Attilou, je tady přijímána svým bratrancem, pasovským biskupem Pilgrimem. Tady je scéna z ateliéru Wagnerova, jak na tom pracuje. Dalším ještě spíš tradicionalistou, ale už tam vidíme takové náznaky toho symbolistního pojetí, byl další malíř, který se honosil tedy predikátem šlechtickým, Karl Schmoll von Eisenwerth, který pro Worms, právě pro to město, které se k těm Nibelungům nejvíce hlásí, vytvořil tento cyklus monumentální, čili tady jsme teda v roce 1912 až 14, tam už se schyluje k válce, takže je to celé takové hodně bojovné. Tady vidíme spor těch královen dvou, Krymhildy a Brunhildy. Tady potom je Krymhildina smrt, vidíte velice, velice už takovým expresivním způsobem, jak si pojatá. Zajímavé jsou potom některá díla malířů, výtvarníků, kteří pracovali tedy okolo té první světové války nebo těsně po ní. Tohle je kresba známého tedy expresionisty Maxe Slefogta, Krymhildina žaloba zase, když tam nejsou tedy provedené ty obličeje, ale vidíme, to je vlastně samozřejmě skica jenom k obrazu, zase ukazuje na toho Hagena v té germánské přilbě, jako na viníka Siegfriedovi smrti. Tady potom to mám bohužel jenom takhle ve špatné kvalitě, ale to je docela legrační věc, to je od známého sochaře Ernsta Barlacha, taková kresbička a je to Krymhilda s Ecelem, s Attilou.
takže to je tak spíše humorně v tomto případě pojaté. To už je samozřejmě taková ta generace, která boří naopak ty modly a jaksi v tom prostředí nejistoty po první světové válce v Německu tohle bylo příznačné. Zapojil se do toho na tom začátku 20. let zase i jeden česko-německý výtvarník, vynikající tedy kreslíř Josef Hengbart, který pocházel z České Kamenice a který vytvořil celý takovýhle akvarelový cyklus na téma Nibelungovské pověsti v letech 1922 až 1923. Tohle je teda, jak jste jistě poznali, zase ten poslední boj v Attilově paláci. No a tady máme jenom na připomenutí, v té stejné době, to znamená na začátku 20. let, vzniká také velmi slavný film. Je to ta doba těch velkých expresionistických filmů německých, němých samozřejmě, němých filmů. Tady zase Krimihlděna žaloba ve filmu Fritze Langa, který se jmenoval Die Nibelungen, tedy ten film Nibelungové. Takže vidíte, ono je to úplně stejně jako na tom obraze. On totiž ten němý film v podstatě potřeboval totéž, co potřebovali ty divadelně vystavěné obrazy. Výrazné gesto, velmi výrazné namaskování těch obličejů, takovou tu sošnost, prostě ta gesta musela nahradit samozřejmě ten chybějící zvuk, tu chybějící řeč. Tohle je také z toho Langova filmu, to je jenom, to jsem tam zařadil, že je to scéna s Giselkindem, to byl také jeden z těch burgundských bratrů a jeho dceru si měl vzít právě náš Rüdiger v tom eposu. Takže to bude, jo, ale zase to nesmí běhat. Takže tohle je ještě třetí poslední obrázek z filmu. Tady vidíte toho hunského Attilu Ecela na trůnu, což teda je postava taková velmi, velmi hrozivá, zároveň teda je to ta představa toho divokého kočovného východu, že jo, která tam je. No a co jsou teda výtvarně podle mě vůbec nejzajímavější věci, to jsou díla dvou rakouských výtvarníků, která teď promítnu. Toto je z cyklu Karla Oty Češky. Karl Otto Češka se narodil ve Vídni, teda nemá v tomto případě přesto české jméno s českými zeměmi nic společného, ale je to vynikající grafik. A v roce, tohle se teda vracíme před první světovou válku, v roce 1908 vytvořil tedy tento cyklus v secesním stylu. Připomene nám to samozřejmě dobu Klimtovu. Je to ve stylu toho vídeňského spolku Hagenbund v podstatě a tyhle ty grafiky doprovázely takové lidové populární vydání toho eposu z toho roku 1908. No a dalším tedy zajímavým Rakušanem a výtvarníkem, který právě pracoval tedy v tom období, tohle je ještě Češka, tedy to jsou ti Burgundové, jak se brání svými štíty proti těm letícím šípům hunských bojovníků. Vidíte zase nádherně teda ornamentální, krásně pojatá grafika. Tohle už je prostě ovzduší, ze kterého vycházel ten Metzner, ano, jednoznačně. Tohle ještě Češka, tady odcházející Burgundové, tedy jaksi to je počátek té výpravy za Krimhildou. No a druhým teda jménem, které bych tady chtěl hodně zdůraznit, je opět teda Rakušan Albin Egger Lienz, tedy se to čte.
On byl z toho města Lienz, tam se to čte opravdu Lienz, aby se to nepletlo s Lincem, rovnorakouským. Lienz je ve východním Tyrolsku, odkud on pocházel. Albin Egger tady nám namaloval procházející průvod, tedy Kribhildin, kam už procházející, tedy Vídní, tehdejší Vindobónou, kam teda vyjel Ecel Attila Kribhildě naproti. Tady ještě jedno dílo, které je zase současné Metznerovi, to je od mnichovského malíře France von Stucka, Nibelungen in Not, Nibelungové v nouzi, zase ta poslední obrana, která nám připomene ty závěrečné scény toho Langova filmu v té hořící síni, že Kriemhilda přispěje jaksi k tomu závěrečnému vraždění tím, že nechá zapálit tu síň Attilovu. Tady je to na tom Štukově obraze velice expresivně tedy vyjádřeno. Metzner. Dostáváme se tedy konečně k tomu, jak se promítla ta nibelungovská tematika do sochařského žánru a tudíž tedy k těm dvěma figurálním kašnám od France Metznera. Já tady budu stručný, protože na to snad, pokud vím, bude i speciální přednáška ještě nějaká. Samozřejmě kolega Mohr v Liberci se tím velice zabýval a zabývá, takže bylo by zbytečné, abych já tady o tom hovořil nějak zvlášť podrobně, ale jenom pokud vyžaduje ten výtvarný kontext dobový. První, ta Siegfriedova kašna, byla objednána v roce 1906 pro Liberec, druhá Riedigerova, která byla původně určena pro Vídeň, nalezla nakonec své místo v tomto městě. Tady máme pamětní desku z Metznerova rodiště. Ono asi pro vás to není příliš čitelné. Metzner se narodil ve Všerubech, ve Všerau, což je městečko na severním Plzeňsku. Stojí tady na té desce, která tedy na ní není zatím osazená zpátky na ten rodný dům, je ve sbírkách muzea severního Plzeňska v Mariánské Týnici. Na té desce stojí In diesem Hause wurde am 18. November 1870 Franz Metzner geboren. Seinem hohen künstlerischen Schaffen verdankt der Deutsche Patriotenbund in Leipzig die gewaltigen Bildhauerarbeiten am Völkerschlachtdenkmal. Čili je tady vlastně i ten původce té desky, což byl právě ten lipský vlastenecký spolek, který takto uctil tedy autora, především těch jeho prací na pomníku bitvy národů, což je samozřejmě zejména v německém prostředí zcela bezkonkurenčně nejznámější Metznerovo dílo. Ale zpátky k těm postavám pomníkovým, tak tady nemám tady tu Siegfriedovu kašnu, ale mám tady jednu variaci na Siegfrieda od Metznera, která je ve sbírkách Národní galerie. To se hodně liší samozřejmě od té Siegfriedovy postavy, která byla na té liberecké kašně. Tohle je taková subtilní, až teda taneční figura. No a tady už jsme teda měli na začátku toho vašeho, tedy jabloneckého Riedigera, takže zastavme se tedy konečně, jak už slibuju další chvíli, trošku u té jeho postavy a u historie té kašny. Riediger je jednou z klíčových postav druhé části toho eposu. Byl to tedy Attilův man, neboli leník,
A do děje vstupuje jako vyslanec Attilův, který přichází ke Kryhmhildě s nabídkou, s tou Attilovou nabídkou, Ecelovou nabídkou k sňatku. Přitom Kryhmhildě slíbí svou věrnost, tedy jakožto man leník samozřejmě, že jaksi v duchu toho středověkého rytířství, že chce jí sloužit tedy. A když tedy, takže to je poprvé, kdy se v tom eposu objeví, a když potom Kryhmhilda už tedy poté, kdy dorazila tedy na Attilův dvůr, pozve své bratry a Hagena k té slavnosti, zastaví se tito burgunští králové s Hagenem na Rüdigerově sídle, které tedy byl to Rüdiger von Bechelaren, což je starší jméno městečka Pechlarn na Dunaji v dolním Rakousku, čili oni samozřejmě se plaví po Dunaji, takže se zastaví u Rüdigera a Rüdiger je tam přátelsky přijímá. Tady aspoň na tomto místě bych si dovolil jednu citaci přímo z toho Nibelungovského eposu v překladu vynikajícího germanisty zesnulého nedávno Jindřicha Pokorného, jenom abyste měli trochu představu. Rüdiger odpověděl s úsměvem na tváři, kterak mě blaží zpráva, že rýnští vladaři by stáli o mé služby. Což jim lze odříci? Vždyť jejich příjezd ke mně je nejvíc potěšující. Pan maršálek vám dává vědět i o počtech, jež bohdá s panovníky přijmete ve svých zdech. Rytířů bude 1060 hrdinů a 9000 přilbic. Pan rád slyšel tu novinu. A tak dále. To znamená, že on tady, přicházíme k jednomu klíčovému momentu, který je důležitý právě potom pro tu pozdější, zdejší vlastně interpretaci té Rüdigerovy postavy. On tedy přátelsky přijímá jaksi právem hostitele vůči Burgundům, cítí závazek hostitele, přítele, navíc tedy zasnoubí svou dceru jednomu z těch bratří burgundských, tomu Giselherovi. No a zároveň on tedy má ten závazek vůči té Kryhmhildě, které slíbil své služby, a především teda ten lenní závazek vůči Attilovi. Takže tam se vlastně ocitá jaksi v rozporu dvou loajalit. Když potom Kryhmhilda přiměje svého muže, krále Attilu, aby se stal nástrojem její pomsty a své hosty napadl, už tedy na Attilově dvoře, tak ten Rüdiger se právě ocitá tedy v takovém konfliktu dvojí věrnosti. Na jedné straně věrnost leníka, na druhé straně věrnost přítele. A protože je především rytíř, zvítězí lenní závazek a Rüdiger tedy obrátí své zbraně proti Burgundům, kterým však dá politířskou příležitost k rovnému boji. Celý ten Rüdigerův příběh představuje tak uvnitř písně o Nibelunzích určitý příběh v příběhu. Je to teda mladší vrstva, není to z té doby stěhování národů určitě, je to vlastně zřejmě přídavek právě už teda středověký, někdy z toho 12. století. Tenhle příběh je zároveň křesťanský, že jo? Je to vlastně protiklad toho pohanského příběhu Hunů a Nibelungů, protože celá ta rytířská etika je samozřejmě spojena i s křesťanstvím. A navíc, což bylo důležité, je to součást té rakouské části písně, to znamená, že je to zároveň spjato s Podunajím z Vídní. Tady teda ta stojící postava Rüdigera, to je právě ta zamyšlenost, usebranost té postavy, kdy on řeší to dilema obrovské. Ano, tam jako on je zamyšlen a řeší právě to dilema těch dvou loajalit. No a
v tom prvním desetiletí 20. století právě i ta rakouská kultura začala objevovat staroněmecké mýty a snažila se roubovat na ty domácí katolické tradice. Ve Vídni byl třeba v roce 1905 založen spolek svatého Grálu, časopis Der Grál, takže do téhleté atmosféry přichází ta zakázka pro mladého France Metznera, který byl od roku 1903 profesorem umělecko-průmyslové školy vídeňské. A právě ta zakázka zněla na tu postavu Riedigera, tedy rakouského a křesťanského hrdiny eposu. Návrh Kašny na téma bolest a boj, jaksi metafora toho pomníku, bolest a boj, ten návrh podal Metzner v roce 1904. Takže, jak jsem řekl, ten Riediger je tady zachycen v tom svém krutém rozhodování, hluboce zamyšlený, s hlavou skloněnou, na složených rukou, tedy položený meč, ten meč tam nemá v ruce, aby jim bojoval, ale vlastně ho odložil tedy v tuto chvíli. Kašna měla být určena pro náměstí před votivním kostelem, tam do toho parku, ale nakonec při hlasování v městské radě vídeňské ten návrh o jeden jediný hlas neprošel. Myšlenka na Kašnu Nibelungu byla pak ještě jednou obnovena v roce 1912, opět, ale bezvýsledně. Je samozřejmě otázka, co vadilo na té Kašně vídeňským radním. Pravděpodobně, možná vás to překvapí, ale byl to až příliš moderní výraz té sochy, která tedy neodpovídala přece jenom té dobové pomníkové představě. Vídeň byla v tomto daleko konzervativnější než Praha, kde v té době vznikají ty velké secesní pomníky Šalounův Hus nebo Palacký Suchardův. A prostě toto jim zřejmě připadalo jako příliš moderní tou stylizovaností. Jsou to dohady samozřejmě, nevíme, prostě neprošlo. Já jsem se zatím nedostal bohužel k podrobnějšímu studiu, jestli proběhla nějaká debata o tom v té vídeňské městské radě, snad to půjde najít, tedy v vídeňském městském archivu. Chci se o to ještě pokusit, moc by mě to zajímalo. No a pět let Metzner tedy umírá hned na španělskou chřipku, hned po první světové válce, na tu velkou epidemii 1919 a poté získává tu sochu Moderní galerie v Praze, tedy zakoupila tu sochu, no a od ní potom město Jablonec nad Nisou, tady říkám, tady se právě teď nechci pouštět do těch podrobností, o kterých jistě ještě uslyšíte od odborníků tady regionu, kteří to znají daleko podrobněji. Ta socha měla být tedy určena pro tu Kašnu, která je nebo byla tedy před novým Cašeho kostelem nejsvětějšího srdce páně a byla tedy zapojena vlastně do širšího urbanistického konceptu, čili rozhodně se zhodnotila oproti tomu, kdyby stála teda jenom v tom parku, teda před tím vídeňským votivním kostelem, tak tam by zdaleka tak nevynikla. Tady to právě zejména Caše tedy dokonale zapojil do celého toho náměstí. No, takže jak uzavřít? Já tady mám ještě jenom tak pro zajímavost, jaké ještě máme nibelungovské pomníky různě
po střední Evropě, tohle je ve Wormsu, to je pomník tedy Hagena, jak hází ten zlatý poklad do Rýna. Autorem toho pomníku je Johann Hirt a je to z roku 1905, čili úplně přesně vlastně to vzniká současně s tím Metznerovým Riedigerem. Je to, původně to bylo v městském parku tam ve Wormsu, teď je to od 30. let, teda ne až teď, je to na nábřeží přímo, na rýnském nábřeží. Tohle je spíš potom taková kuriozita, to je v rakouském Tulnu, to je záležitost tedy hodně nedávná. Naopak je to od ruského sochaře Michaila Nogina, vzniklo to v roce 2005 a vidíme tam teda celý průvod odprava doleva, je tam Attila, pak teda tohle je postava Riedigera v představě toho Nogina a pak jsou tam teda další postavy, které doprovázely Attilu, známý Minnesänger Dietrich von Bern se tam octnul taky v tom průvodu a tak dále, takže to je samozřejmě taková kuriozita nedávná. Jo, stojí to v rakouském Tulnu. Tuln, to je zase kousíček na Dunaji, tedy kousíček od Pechlarnu, takže prostě tam je ta tradice silná, ta nibelungovská. No a úplně poslední obrázek, který tu mám, tak ten je tedy na tom obnoveném Riedigerově pomníku, na tom originálu, který byl v 60. letech prodán do města Neugablonz, Kaufbeuren, součást tedy Kaufbeurenu a tady se říká tedy na té desce Riedigerbrunnen von Franz Metzner do roku 1945, symbol města Jablonce nad Nisou, 1968 získán, koupen těmi neugablonskými od československé vlády a v roce 1970 znovu postaven na tomto místě. V tom Neugabloncu to tehdy neprošlo také úplně hladce. Byly různé kritické hlasy, že je to pomník pomsty vlastně a jak to patří do moderní doby a že je to pomník pohanský, dokonce zase taky církev, jak si byla proti některé hlasy. Paní Gertrud Caše, která taky tady, jak jsem zjistil, navštívila tady Jablonec v roce 2012, měla tady přednášku, tak říká o tom, že to je samozřejmě nesmysl, že by to byl pomník pomsty nebo pomník jaksi pro dnešek nevhodný, že ve své době mohl být chápán různě, mohl být chápán jako pomník východní expanze, která ovšem špatně dopadla, že jo, takže to by byl divný pomník, tedy jaksi, protože tam byli vyvražděni všichni u toho Attily, takže to nějak oslavovat asi by nemělo význam a spíše tedy mohl být chápán jako ten pomník té dvojí loajality českých Němců zdejších, kteří museli volit mezi tedy jaksi národní lojalitou a lojalitou k československému státu. No a nakonec vlastně zase, když si to teda promítneme na toho Riedigera, no tak zvítězil ten československý stát, ale protože to je jaksi paralela s tím lenním závazkem Attilovým, zatímco ta národní
povinnost by spíš jaksi hladila s tím závazkem přátelským a hostitelským vůči těm Burgundům. To jsou samozřejmě úvahy, které už jsou zcela dnešní a v podstatě nejsou až tak podstatné v současné situaci. Podstatné je, že ten pomník je součástí jablonecké historie a podle mého názoru sem patří. Takže to je asi tolik, omlouvám se, že jsem možná trochu přetáhl. Já vlastně nevím, jestli jsem měl mluvit hodinu nebo hodinu a čtvrt, ale každopádně vám děkuju, že jste to vydrželi a děkuju za pozornost. Tak já děkuji panu docentovi. Byla to určitě velice zajímavá přednáška, i když možná trošku náročná pro nás, protože pan docent je pochopitelně zvyklý vykládat na vysoké škole, na Karlově univerzitě i na Masarykově univerzitě. Takže já vám moc děkuji a nyní bych tedy dal prostor pro dotazy na pana docenta. V tom pomníku jsou po spodním obvodu jsou postavy skečené. Co představují? Postavy se vztahují zase k tomu poslednímu boji vlastně. To znamená, vidíte, že jsou to vlastně postavy tady vpravo, teda zápasící v reliefu, takže je to vlastně jakési pokračování. On tedy se rozhoduje na tom pomníku, nakonec se tedy rozhodne učinit zadost tedy té lenní povinnosti, čili tam je připomenut ten boj. Tohle potom jsou motivy, které využil samozřejmě i v tom Lipsku na tom pomníku bitvy národů, ale je to takové hodně teda stylizované. Samozřejmě podobné věci se dělaly i u nás. Teď byla velice pěkná výstava, nevím, jestli jste někteří viděli v městské knihovně, skončilo to bohužel teď v neděli zrovna, jmenovalo se Neklidná figura expresionistické tendence v českém sochařství přelomu století, takže třeba už Turzy můžeme najít, myslím, dost podobné věci. Takže jsou to bojující postavy, ano. Slyšel jsem vysvětlení 200 před lety, že to jsou postavy porobených národů. To opravdu není důvod, že nic takového tam není, že jo, v tom eposu, jak si tam se nejedná o žádné porobené národy, tam se prostě jedná o to, o co jsem říkal, no, prostě boj Hunů z Burgundy. Což je teda ten vlastně ta historická stopa v tom eposu, co opravdu tedy má vztah k nějakým jaksi reálným historickým událostem, že v roce 476 našeho letopočtu opravdu ten kmen Burgundů byl jako zaniká tedy. My o tom víme strašně málo, že jo, to je prostě doba stěhování národů, tam jsou jaksi prameny teda velmi, velmi sporé, ale prostě víme, že to ta germánská království měla většinou dost krátký život a že prostě v tom roce 476 zaniká tedy to burgundské království, zřejmě tedy nějakým vpádem sousedů, ovšem nikoli v Hunům, že ti Hunové prošli tou Evropou už několik let předtím, byli poraženi v jižní Francii na těch takzvaných katalonských polích a mezi tím už se stáhli zase zpátky do té uherské nížiny, jo? Takže prostě to jsou ty historické stopy v tom eposu, opravdu, že se to vztahuje, teda, že se to dá zasadit vůbec do nějaké doby, ale v žádném případě se tam prostě nejedná o nějaké porobování někoho, je to prostě ten boj s těmi kočovníky východními tady a
Jako, přitom ten Ecel, ten Attila, tam není podán jako nějaký divoch, že jo. Tam jaksi v tom eposu jsou ti hlavní hrdinové v podstatě podání jako pozitivní postavy, že každá má ten svůj nějaký teda etický kodex, nějakou tu čest, které se drží, ale prostě nakonec teda působením té Kriemhildy dojde k tomu vzájemnému střetu, ale není to prostě o tom, že by jaksi teda ta jedna kultura měla navrch nad tou kulturou druhou. A takhle se to dokonce ani v tom německém nacionalismu neinterpretovalo, nebo možná teda, jestli jste to někde slyšel, tak možná, že někde to je takhle teda, ale to opravdu je teda interpretace zcela nesmyslná. No. Jste se zmínil o takové postavě Dietrich von Mehr, ano. Která se skutečně objevuje zase je to, já k tomu asi moc neřeknu, teda je to postava, která zase prochází i tou severskou ságou, že jo, tam se jmenuje Tydrik, tenhle ten v té Velsunga sága. Prostě máte pravdu, ano, souvisí to s Ravenou, s Ostrogóty. Zase je to jenom prostě další důkaz toho, že je to slepenec z různých teda motivů. Že ta píseň o Nibelunzích samozřejmě není nějak teda konzistentní vlastně, jo. Konzistentní příběh z toho udělal až ten Wagner vlastně, až ten Richard Wagner. No, není. Já se teda ještě jednou omlouvám teda za to, jestli to bylo příliš složité, jak říkal pan kolega. Já musím říct, já jsem prostě historik, že jo, i když ukazuju obrázky, snažím se jaksi vám k tomu říct něco samozřejmě i z tohoto hlediska, tak to, co mě zajímá nejvíc, jaksi na těchto záležitostech je, jak se prostě s tou historickou tradicí zachází, že jo, a proč. Proč se interpretují věci tak či onak, jaksi v různých dobách. Takže proto jsem se na tohle třeba v té první polovině přednášky soustředil hodně, takže se omlouvám, jestli to bylo až příliš náročné. Ano, prosím. Dostala se píseň Nibelungs do českého prostředí, kdy byla přeložena do češtiny? To je dobrá otázka. Jakožto, pokud vím, tak samozřejmě různé úryvky z té písně byly překládány už někdy ve 30. letech snad, 19. století tedy. Vlastně vy jste ten cyklus nibelungovských tematik umění dotáhl víceméně našem území k tomu Metzneru. Ten Metzner v podstatě je člověk, který ani myslím, že neusiluje o nibelungovské téma, spíš se ním, a to je možná i k těm figurám, že je to spíš člověk, který vnímá sochařské dílo a promítá teda ty sochařské myšlenky do vlastně těch svých realizací, které v tomto případě se mi na objednávku. Ale chci se optat, je v podstatě třeba pro ta 20. 30. léta u nás ještě v té výtvarné nebo umělecké tvorbě zaznamenána ta tématika? Tak já jsem to schválně usekl, mohl bych teda jako pro to německé prostředí to mám samozřejmě zpracované i dál, až v podstatě do druhé světové války, kde se dokonce potom objevovaly takové paralely, jakože Řeš u Stalingradu je vlastně jako ten poslední boj Nibelungu a podobně, že jo, tak to už byly samozřejmě teda dost zoufalé pokusy to nějak aktualizovat. A v tom českém prostředí jako výtvarně určitě ne teda. Já samozřejmě méně mám zpracovanou tu literaturu, ale v tom výtvarném stvárnění určitě ne. Pane docente, jenom doplním ještě, kdyby se z té jiné strany jako zobrazení
19. století, když byl komerční záležitost, například nabízeli ho Salomu Železárnu z Panska, který ho dělali jako výsek a prodávali ho podle katalogu, který ho zesílali zájemci. Je to uloženo v Moravském zemském archivu v Brně. Jenom to doplnění o tom. A další, co bych měl dotaz, tak původně tato kašna Metzlerová byla určená před votivní kostel ve Vídni. To jsem říkal. V roce 1904 na tom pan Metzler pracoval a chtěli připodobnit a dostat ve spojitosti s kostelem, který byl stavěn v roce 1853 a vysvěcen někdy 1870. Je to stavba novogotická. A ještě vyšlo potom v roce 1931 v Jablonských novinách článek. To bylo v době, když tato kašna se stavěla, ne v roce 1930, jak je uváděno, tak je tam uvedena vzpomínka Metznerovy vdovy, která právě vzpomíná na to, jak se svým manželem chodili na to místo, kde je ten motivní kostel. Umělec se zajímal o to, jak by to vypadalo večer, ve spojitosti s tou novogotickou stavbou, osvětlení, prostředí a umělecké dílo a kostelby, které by to mělo patřit. A teď vlastně dlouhou dobu nebylo nic, kašna byla v návrhu, socha byla provedena, socha se v roce 1925 koupila v Jablonce, víceméně se nevědělo, co s ní, putovala, byla tady a nakonec se potom v roce 1931 rozhodlo, že bude spolu s kašnou, která byla poprvé vlastně realizována v podobě jako díla, vyrobena byla v Německu, dovezena sem na podzimu 1931 a zde byla spojena s tím rytířem. Ovšem ale spojena s kostelem, který teda stylově a vůbec neodpovídal tomu původnímu záměru toho sochaře. Je ten článek, je to, ta vdova vzpomíná na to, jak s manželem, tak mně není jasné potom, jak ten sochař spojoval toto dílo s úplně jiným stavebním stylem. A teď se tvrdí, já neříkám, já si osobně myslím, že socha a ta kašna víceméně se hodí tady k tomu kostelu, než k tomu původnímu hodinu. To je můj názor, nejsem odborník. Takhle, zaprvé teda, proč votivní kostel? Votivní kostel je postaven teda přesně, jak jste říkal, v těch 50. letech na místě toho nezdařeného pokusu o atentát na císaře Františka Josefa, že jo, ten Libéni, který se ho tam pokusil zabít tím nožem, tou dýkou, vystavenou mimochodem teď na té veliké francouzské výstavě ve Vídni. Tam je přímo ta zbraň tedy vražedná. Takže tam proto teda votivní kostel, to byl vlastně slib teda císaře, jak si to je to votum, že jo, že tím, že teda byl uchráněn, tak tam slíbil postavit tento kostel novogotický. To, že potom teda vídeňská městská rada rozhodla o tomto umístění toho zadaného, té zadané sochy, to už s tím vlastně nijak nesouvisí. To, že samozřejmě ty vzpomínky té vdovy teda neznám, to děkuju moc, ale celkem mě nepřekvapuje, že Metzner se snažil nějakým způsobem to propojit a asi to nebylo teda úplně jednoduché, protože pochopitelně, že to příliš teda s tou novogotikou neladilo, ale zase jako tam ten prostor je poměrně veliký, že jo, takže ono to pozadí novogotické nebylo tak úplně bezprostřední asi. Tam ještě nebyla ta tramvajová točna, že jo, takže ten park byl ještě větší. A hned předám slovo. A pokud je o ten Jablonec, no tak samozřejmě, tady ta socha stála nejdřív tady v tom malém parčíku dole, že jo, tady pod kostelem. Tady, že jo? A je to tak. A teprve potom v souvislosti teda s budováním toho náměstí, tak vlastně Caše
Podle mého názoru, teda samozřejmě Metzner tohle už nijak nemohl ovlivňovat, tak vlastně tu sochu opravdu zhodnotil, našel pro ní ideální místo, i jak říkáte, prostě daleko ideálnější, pochopitelně, než by bylo bývalo to místo určené v té Vídni. Ale to už je teda zásluha Cašeho, že dokázal právě s tím dílem takhle geniálně naložit v podstatě. Já se omlouvám, ale aby jsme na to odpověděli, vlastně ten pomník, nebo ta kašna, jak o tom mluvíte, tak to byla první verze, která se dost odlišuje od té, kterou vidíme tady a která potom stála v Jablonci. My ten model k této soše máme v galerii, takže si to tam jako lze pečlivě prohlédnout a najít tam velmi mnoho odlišností, a zejména v detailech, a uvidíte, že ten rytíř také vypadá ještě takovým pohádkovým způsobem trošku, nebo způsobem je velice detailně jakoby propracovaná ta zbroj, takže myslím si, že tam skutečně i to platí, že ta socha více jaksi je nějak spojena s tím votivním kostelem a s tou novogotikou, ale potom postoupil velmi rychle Metzner v tom sochařském projevu a v té stylizaci, a ta socha, která je tedy tady na té fotografii a která vlastně vznikla mnohem o něco později, vlastně ji celou znovu namodeloval, tak ta vlastně nikdy svoje konečné místo nenašla, a takže Cáže ji zcela tak si logicky nebo ji umístil na místo a tam prostě je se stavbou novodobou nebo novější, takže tahle ta výtka, myslím si, není na místě. Já bych to jenom doplnil, ta geneze téhle té kašny, ona je trošku složitější a tady vypadává jeden moment, proč ta kašna je v Čechách, když byla pro Vídeň. Ono totiž v okamžiku, kdy vídeňská městská rada odmítla v podstatě tenhle ten návrh, tak se toho ujala v Praze působící Společnost pro podporu německé vědy, kultury a umění, a bylo domluveno, že ta kašna bude postavena před pavilon Moderní galerie v Praze. Moderní galerie byla v podstatě, dalo by se říct, takovou ukázkovou sbírkou v Čechách působících umělců, založená v roce 1902 z popudu Františka Josefa I. Jeho nadací také podpořená, a tahle galerie měla dvě sekce, českou a německou, které vzájemně spolupracovaly. A v rámci té německé sekce tak bylo navrženo, že by Franz Metzner tuto kašnu v podstatě umístil právě před zamýšleným pavilonem Moderní galerie. K tomu nakonec tedy nedošlo, k té stavbě, když tam třeba jsou i Kotěrovy návrhy. Zkrátka ta Moderní galerie už pak za první republiky neměla tu sílu, jako teda v rámci mocnářství, a posléze teda splynula z Národní galerii. Takže ta v podstatě socha byla vytvářena v té druhé fázi pro Prahu a Jablonec se k ní dostává až teda po tom roce 1919, kdy jablonecký starosta Fischer se zná s Rudolfem Helikšmidem, což byl tehdy zemský konzervátor památkové péče, který se znal ještě s Metznerem, byly tam určité vazby, čili bylo dohodnuto, že ta socha bude umístěna v Jablonci. Jo, čili o tom ještě potom bude v následujících přednáškách asi řeč. Tak moc děkuju za doplnění. Určitě teda s tou Moderní galerií to je právě důležité říct, že to byla teda v podstatě velice čilá instituce, která pochopitelně byla teda vytvořena v tom roce 1901 jaksi v té rovnováze národnostní, ale potom právě po válce už ta německá sekce trošičku skomírala.
existovala formálně až do roku 1939. Vedle ní vlastně byla státní sbírka starého umění, kde teda bylo to staré umění, moderní galerie měla na starosti moderní umění a teprve teda ta první válečná Národní galerie, kdy to ještě nebyl teda oficiální název té instituce, ale v podstatě teda tam se to spojilo, jak jste přesně říkal. A tady jenom jsem ještě chtěl ukázat teda, jak se ti kaufbojrenští nebo neugablonští tedy vynasnažili aspoň nějakým způsobem trošku utvářet nějak podobným způsobem i to prostředí, tedy to pozadí kostelní, jaké měla ta socha tady v Jablonci. Samozřejmě ten Sašeho kostel je mnohem hezčí, jako jo, ale přece jenom jako je tam pokus o jakýsi podobný styl, tedy tenhle ten kostel byl teda postaven až v těch 60. letech v tom Neugabloncu a hlavně není na kopci, že tam prostě je rovina, jo, takže tam samozřejmě chybí to výškové členění, které zase tady jako bylo, dodávalo působivosti, že jo, celému tomu komplexu urbanistickému. A děkuju teda moc za tu poznámku o tom Salmovi. V železárnách teda v Blansku, jo? To vyráběli, jo. Salmreifferscheid, ano, to byly samozřejmě železárny, kde taky třeba měli velkou katalogovou nabídku těch soch Josefa II., že jo, které tady v pohraničí vznikaly ve velkém. No, ale on měl jako velice šikovní modeléry tam právě, že jo, ten, no. Když ten Rüdiger nich teda vůbec nemá nic společného. Tak já jsem to neviděl teda, tak to mě zajímá moc, děkuju. Stejná kašna byla i v Liberci před radnicí, nebo to je podobná? Ne, tam byl ten Siegfried. To jsem ukazoval tam toho tanečního Siegfrieda, že právě on se tím motivem zase zabýval, tak jako se vyvíjel ten Rüdiger samozřejmě u Metznera, tak se vyvíjel i ten Siegfried. A tady bylo řečeno, že teda jako vlastně pro něj to, že pro něj nebyly problém ti Nibelungové, jaksi, že pro něj to prostě byla sochařská zakázka jako každá jiná, kterou se snažil teda nějak vyřešit. To je asi pravda, no, že samozřejmě Metzner ty Nibelungy nějak nepromýšlel, teda, jako aby se teda vysloveně snažil nastudovat ten epos nebo podobně, ale jako myslím si, že u toho Rüdigera zejména teda ten Siegfried, to je méně zdařilé, bych řekl, jo, tam jsou samozřejmě úplně jiné motivy, ale u toho Rüdigera nakonec teda, že zvolil ten okamžik teda právě toho vnitřního zápasu, jo, toho člověka, který se rozhoduje teda mezi tou dvojí věrností, tak to, že nakonec teda svědčí o tom, že nějaký vztah k tomu našel, jo, k tomu tématu, teda docela zajímavě. Já ještě děkuji za zajímavý podvečer a děkuji za návštěvu a se někdy příště při pokračování.